Jak by řekli domácí, na slavnosti ve Tvrdonicích pravidelně prší. Letos jim naštěstí předpověď nevyšla. Celý první červnový víkend byl krásně slunečný a diváci byli naopak vděční za každý kousek stínu. 62. ročník Podluží v písni a tanci začal v pátek, tak jako každý rok přehlídkou dechových hudeb. Další den, sobota, začíná vlastně program, kdy je vystoupení dechovky, která hraje na náměstí, a průvodem, kdy průvod vlastně přechází sem do areálu Tvrdonických národových slavností, a tady začíná program vlastně dětí malých, těch nejmenších, a od 5 hodin začínají soutěže ve zpěvu. Diplomy za své pěvecké výkony si odnesli například Jana Otáhalová, Jiří Salajka nebo Jan Oleksa. Mezi zpěvačkami uspěli v duetech domácí Štěpánka Pšovská a Kamila Šošovičková z Lužic. Já už jsem v tom od malička a je to taková strašná srdcovka. Určitě. Tak u nás je to taky jako rodinná tradice, prostě chodit v kroji, zpívat v kroji. Úroveň je tady veliká, protože ty zpěváčky a zpěváci, kteří tady vystupovali, tak dneska běžně zpívají s profesionálními tělesy, s profesionálními cymbálovými muzikami. Možná to některé trochu odrazuje, aby sem šli zpívat, když vidí tady ta jména těch zpěváků, kteří tady chodí pravidelně každý rok. Pro mnohé návštěvníky je vrcholem slavností přehlídka a soutěž o Stárka Podluží. Ten musí zvládat hned několik kategorií najednou. Loni jsem vlastně zvítězil v soutěži o Stárka Podluží a letos se budu snažit obhájit. Co všechno je v té soutěži o Stárka Podluží, kromě toho verbuňku? Jsou tam hošie, je tam vrtěná a právě verbuň. Tyto 3 disciplíny se hodnotí a kdo má vlastně nejlepší umístění ve všech 3 disciplínách, tak se stane Stárkem Podluží. Jaký by měl být podle vás Stárek Podluží? Tak měl by být takový, který vlastně zvládá všechny tyhle 3 disciplíny a měl by být vlastně suverénní, měl by umět zpívat a měl by prostě žít tím folklorem. Jak by podle vás měl vypadat dobrý verbuň? Dobrý verbuňk měl by mít správnou délku, to znamená, můžou být písničky kratší, takže by si tam měl ten verbíř dát 2 sloky a měl by ten verbuňk nějakým způsobem gradovat. Nedělní den začíná mší v kostele, po které hned následuje další atraktivní program, sjíždění chasy na Tvrdonické návsi. Místní krojovaní netrpělivě vyčkávají na přespolní například z Poštorné, odkud každoročně přijíždí povoz tažený hned několika páry koní. Jezdíte každý rok sem na slavno? Každý rok a přidáváme 1 koně vždycky. Takže teď 10 kluků, 10 koní. Koněho se věnuju od malička a sám od 18 roku. Tak toto je 8letá českomoravská belgička Greta, toto je její dcera 2letá Berta. Máme plemenné hřebce, českomoravské, belgické, ten sedlový je Sagír a pravý je náruční Aznavour. Musí s ním být ostražitý člověk, ale když se nedoblíží na kontakt kůň, tak není problém. Odpoledne jdou průvodem všichni účinkující přes celou vesnici do areálu slavností. Pro letošní rok se organizátoři rozhodli lehce změnit dramaturgii. V nedělním programu se tak kromě domácích představují pouze 2 blízké vesnice. Tentokrát to byly Prušánky a Moravský Žižkov. Pro větší atraktivitu a přilákání širšího obecenstva chtějí na slavnosti zvát a představovat vzdálenější regiony. O víkendu tu vystoupili například soubory z Uherského Hradiště, Okříšek na Vysočině nebo Jižních Čech. Přijeli jsme z Lomnice nad Lužnicí nedaleko Třeboně z Jihočeského kraje. Dneska máme pásmo nazvané Jarmark, no a uvidíme, jestli vás pozveme ještě třeba do hospody, podle toho, jak nám vyplyne časová rezerva. Když posloucháte tady ty podlužácké písničky, o kolik se to liší od těch vašich jihočeských? No určitě, jak harmonií, tak i tím přednesem. Pochopitelně každý ten kraj má svoji specifika a ty blatský písničky jsou jinačí. Tady je to takový hodně důstojný.
jedny slavnosti skončí a můžeme v podstatě připravovat další, ale začínáme zhruba někdy tím podzimem, ten říjen, listopad, kdy už se domlouváme, který soubor bychom pozvali jakoby hosta. Už se snažíme, aby jsme na různých veletrzích měli upoutávky na ten folklorní festival. V letošním roce jsme se domluvili třeba s Krumvířem, že bychom navázali těsnější spolupráci. Oni propagovali násmije, takže máme už i třeba kombinované letáky a samozřejmě i ty elektronické média, Facebook a tak podobně. Takže to asi bude cesta, aby jsme se dostali do toho podvědomí těch lidí v největší míře. Podluží v písni a tanci, to je přehlídka zpěvů, krojů, krajových specialit a vína, kdy se potkají folkloristi všech věkových skupin, a to nejen na jevišti a v areálu slavností, ale vlastně v celých Tvrdonicích. Janek